Tak Horste, co říct k zápasu dnešnímu? Co říct, jeli jsme sem s tím, že chceme budovat, samozřejmě, že na ten konec tabulky je pro nás nepříznivé a chceme se dostat před Český Dub, že uvidíme, kdo bude poslední a kolik bude týmu sestupovat. Každopádně bychom rádi tu soutěž nějak zachovali, ale naše Marotka nebo ty hráči, který by mi dneska měl hrát, byli zranění, takže samozřejmě to ovlivnilo zápas. A myslím si, že i terén, který nebyl úplně ideální na divizní utkání, spíš to byla kopana, než fotbal nějaký pohledný a my jsme si některé goly dali sami. Dá se říct, že už teď pro vás po tomhle zápase kopanina je vzdálená natolik, že už koukáte jenom na Dub? Jednoznačně, já jsem nekoukal na ty, nebo nekoukali jsme na ty týmy, co jsou vejš. My se soustředíme na Dub a my jsme tam vyhráli 3-1, takže uvidíme, ještě 9 kol zbývá do konce, kdo ukrojí víc bodů. Samozřejmě budou to asi oba týmy, nebude to tolik bodů, spíš to bude poskromně, takže pro nás je důležité, aby jsme nějaký zápas vyhráli a sbírali to když tak po bodu, ale jak říkám, ta situace je velice špatná nebo vážná, protože hráči nejsou a pak se k tomu načítá ještě zranění. Není to vlastně ani kde brát, ani dorost, ani bečko, takže v tom je to složitější než proti těm týmům, který jsou před námi. Vy jste dneska odhrál jenom půl hodinu, co se stalo? Tak já stále laboru, tak nějak, ať je to koleno, nebo teďka se k tomu přidala i achilovka, nemůžu kopnout, takže chtěl jsem hrát, ale nešlo to. Je lepší radši nehrát, než tam pajdat.